Only up M-team golf skill test hard. Mám se bát? Já si myslím, že to bude... Mám se bát rady. Vole. Kámo, koukni se na tu mapu. O, můj bože. Okej. Okej, budeme to... Dáme to bez použití R-ka. Jakože from the start. No jako, a ale R-ko je, že tě dá na start. Jo. Jo, tak dobrý, tak to je v klidu. Ty kráso, no tak jo. Ty jsi tu mapu už zkoušel, rady, že mě tedy, že jakoby jsi chtěl hrát, anebo to je prostě jenom jako, že jsi chtěl být prostě hodnej na mě... tvůrce. Já jsem to viděl, dal jsem si první shot, koukal jsem se na tu mapu, říkám, ty vole, to bude, já to bude jsem... dobrý na video. Ale na začátek bych chtěl poděkovat všem, co pro nás děláte mapy, protože si toho fakt vážíme. Tohle je hrozná prdel, když prostě můžeme hrát. Yes, díky. No vlastně nevím, jestli díky. Když můžeme hrát komunitní mapy, tak jsem fakt rád. Nebo jsem vlastně fakt rád. Stoj. Dobrý. Kámo, tak tohle je fakt hnusný, ale. To, co tady to je příšerný, no. Já se tě budu snažit vyhýbat. Jo. No. Víš se, kámo, vtipný, ty když seš v tom free camu, tak tebe může i v tom free camu plácnout ta dřevěná věc. Fakt jo. Jo. Ježišmarja. Ne, stoj. Prosím, zastav. Stoj. Dobrý, já jsem zastavil, vydrž rady, já se tady odťuknu. Okej. Yes! Dobrý, hele, dal jsem, jestli chceš poradit, tak jsem byl skoro u toho zlomu a dal jsem tak dva. Si věřím, že to dám. To je moc! To bylo moc, rady. Počkej, to je na terč a jo, to by nemuselo být zlý. Tuj. No počkej. Jo, je to zlý, protože když se netrefíš, tak tě to vrátí zpátky a spadneš úplně dolů, když dáš málo. Kámo, tohle se budeme hrát fakt hodinu. Ne, to dáme úplně bezproblémově. Jo. Mhm. Jo. Dobrý, já tady jsem. Je lepší dát víc než míň, jo, až budeš u toho terče. Okej. Tady k želvě. Tuk. Oh, ne, rady. Co je to zlý? Tady je návrat úplně na začátek, kdekoliv, kde spadneš. Tak pohoda. Tohle bude bolet. Hele, zkusíme to udělat. Dobrý. Já se budu dávat narovnávací šťouchy prostě a to... Já tady, kámo, nejedu vůbec na počet šťouchů. Tady je nelimitovaný, ne? Jo. Dobrý, kámo. Kámo, já teď si projdu tady to peklíčko, tak jo, pořád můžu spadnout úplně kdekoliv, ale... Ale jsem na dobrý cestě, jsem minimálně na dobrý cestě. Kde seš ty? To bych neřešil, ježišmarja. Mám na tebe trošku počkat, abych tady prostě nebyl sám? Ne, dobrý kámo, dobrý. No je to přeji škoda, já víš, já to budu jako multiplayerovou zábavu, že bych to chtěl zahrát s tebou. Ne, stůj, prosím. Jo, dobrý. Jsem v klidu, rady. Yes, prošel já jsem. Já mám takový pocit, že za chvíli uslyším, jak budeš padat. Kámo, prošel jsem. Prošel jsi? Kámo, já jsem se dezorientoval a vrátil jsem se zpátky. Děláš si srandu? Já asi, jak mě to jeden ten šťouch posunulo, tak já jsem se dezorientoval a vrátil jsem se zpátky tam, kde jsem byl. Takže já jsem... Dobře? A nespadnul se. Ne, nespadnul jsem, pořád tady jsem, jenom jsem zpátky. Stůj. Dobrý. Nevím, jak se tady to... Stůj. Ne! 3 days later. Stůj. Dobrý, jsem tam.
Tady jsem taky. Fajn. Tady se srovnáme. Abych dal dobrý příťuk. Můžu tady to přejet? Nemůžu, takže dávám 3 a kousek. Dobrý, jsem u želvy. Jsem u želvy, tady už jsem jednou byl. Čekám tady na tebe rady. Jo, teď jsem v safe zóně, čekám tady, aby prostě lidi mohli vidět náš progres spolu. Takhle si to tady přiťuknu. Jenom... Jo, my the way, máš za tady ten soundboard, vole. Víš, co nejhorší, že já už bych byl na druhé straně, ale já jsem to prostě jako pokazil. Stůj, ne, to bylo moc, to bylo zase moc. Zase jsem tam dal, jak to je možný, když jsem to dal předtím úplně identicky stejně. 3 weeks later. Dobrý. Takže, k té mojí taktice. K té mojí taktice. Já jsem nechodil přes ten loop, protože mi to přijde strašně rizikový, jo. Ale já jsem se vždycky jako doťuk jako takhle. Chápeš? Ty vole, ty jsi to trefil přesně, ale. Vidíš? A zase? Jo. Že mi to přijde jako víc safe, než jít prostě dám třeba, tam dával jsem jako zhruba 1, jo, sílu. Ne. Okay. Jo, dobrý. Kam poslední shot? Dal jsi to? Jo, dal, teď mi chybí poslední. Dobrý, teď mi chybí poslední. Tak ty vole, teďka jsem tě viděl v tom viděl portálu. Jo. Tady možná ten loop se vyplatí, hele. No, který myslíš, ten jak jsem? Jo. Vidíš, jak to končí, rozhodně ne. Tady musím podle mě to hodně napálit a přeskočit to. Můžu to přeskočit celý, nemůžu. Hele, tak dám třeba skoro 3. Jo! Ty vole. Let's go, dal jsem třeba 2-8. Teď to tady bude hodně nepříjemné. Já koukám na tebe. Vabank a pak jako voterč to máš dál. Jo, voterč bokem. Dobrý, vabank dan, ten je easy, to stačí prostě jenom maličko to stuknout na tu pravou stranu, aby tě to jako úplně nevykrysilo. Ten oterč mě trochu stresuje. No úhel odrazu rovná se úhel dopadu, ale tam je blbý, že tam jsou hned ty lopatky, viď? Ale zkusím dát kolik, třeba 1,5? 1,7? 1,7. Jo! Ty vole! Jo! Majstrštyk, pojď. Proč to nebere? Pojď, jo! Yes, kámo! Yes, já tam jsem. Já jsem to dal. To jsem trochu... No, tak tohle je nepříjemný. Tak tohle je v prdeli. Tohle je úplně v prdeli. Vidíš to, co se tady děje, Rady? Kouknu se. Leda, že bych to dal celý bokem. No, to asi udělám. Maximálně to bukne do zdi. Tak to ještě není to nejhorší, yes, myslím. Yes, kámo, tak já jsem to obchcal, ale hrozným způsobem. Dal jsem to zadem, jo, když to bylo vysunutý, tak jsem šel jakoby zatím, protože to maximálně může skřípnout do zdi a neskříplo. Ty a to už jsi možná jako v půlce třeba. Dobrý. Tak. A teď budu muset projet, tady to se napne a já půjdu zpátky, ale nesmím to dát moc ani málo. No tak tohle je trošku vabank. Dobrý, jsem tam. Aha, ne, tak tohle je. Kámo, tak teď, jestli spadnu, jo, to já nejsem v půlce, kámo. Já jsem podle mě tady. Jakože tohle je poslední podle mě jako hard věc. Kde seš? Jo, rozumím. Proč se ptáš, kámo, na hloupé otázky? Jo, a tady já můžu... Jo, Rady, podívej se, prosím tě, co teď musím dát za shot, jenom abys měl představu. Já teď buď můžu trefit absolutně lucky shot, zkrátit si to...
Tak jsem zvědavý, tak pojď. No tak tohle je hardcore. Jdu do toho. Stůj, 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 ne! Ty kráso! Tohle to bylo zlý. Takže já se musím do toho netrefit. Tam, co se mi teďka podařilo. Proč? Takže. Jej, stůj, stůj. Yes, yes! Jsem tam, kde jsem měl být. Kam tam jsou miny, jako, co mám dělat s těma minama? Jestli mě teď trefí mina, tak to opouštím, ti říkám. Jako, to ztratím. Ne, to už je mimo buch. Jo, to už je mimo buch. Ne, stůj, to už je mimo buch, dobrý. Dobrý, přešel jsem mini. Tohle je fajn. Tohle je dobrý znamení. Ty vole. Vidíš to, kde jsem? Jo, jsi to vám se, co? Nice. Jo. Tohle vypadá dobře. Tady to snad nemusím timovat, ne? Ne, nemusím. Kámo. Vidíš to, jo? Nebude seš. BOOM! Vidíš to, kde jsem? Ty už seš, ty vole, takhle nahoře. Ty vole! Vidíš to, kde jsem? Tak se rovnej, ale. Tak já to nebudu dávat jako rychle. Nemáme omezený počet šťouchů. Ty kráso. Tak tohle se mě stresuje teď. Tady kdybych spadl... Ne. Stůj, já jsem se uklik. Dobrý. Aha, já to tady teď můžu napálit. A ono se nic nestane. No, může se stát. No, tohle, já fakt nechci ani mluvit. Já tam nechci napálit, protože mě to tam odrazí a můžeme to odrazit úplně na začátek. A já to vidím. Prostě tu past. A bojím se, že tady bude nějaký stočení, kterýho já si nevšimnu. Dobrý. Podle mě, když dáš jako... Yes. Dostatečně silnej ten, tak se tomu vyhneš. Kamo, vidíš to? Neříkej mi, že jsi to dohrál. Kamo? Neříkej mi. Kamo? Yes! Yes! 191 strouků. Wow. Já jsem spokojený. Kámo, 193 šťouchů, ale jsem, jako měl jsem z toho trochu stres, ale byla to dobrá mapa. Díky moc za ní, pokud nám budete tvořit mapy, dejte do názvu Ment nebo M-Team a nebo jména kluku, pokud chcete, aby to byla mapa pro kluky a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně a zase někdy. Čau.